Čau, já jsem Maris Bak, vítám tě u dnešního videa. V dnešním videu si společně rozebereme jeden redditový příspěvek, který se objevil ke Call of Duty Warzone a popisuje, jak vlastně funguje aim assist, pokud hrajete na kontroleru. Taky se vám budu snažit vysvětlit některé stereotypy, které se hodně v komunitě řeší ohledně aim assistu, ohledně kontroleru, jako třeba spousta lidí neví, že na kontroleru můžete hrát i pokud hrajete na počítači, každý den se s tím setkávám, takže dnešní video bude určitě zajímavý. Dneska si společně podíváme na Twitter, co se řeší na Twitteru. Viděl jsem tam krásný příspěvek, chtěl bych na to vidět váš nějaký názor. Ukážem si to. Pořád se řeší aim assist, mouse and keyboard na internetu, víc než v České republice. Řeší se to pořád na internetu. A Gat. pokud nevíte, kdo je Gat, tak to je takový zahraniční content kreator, včera vydal docela zajímavý tweet. Tady vlastně Gat ukazuje, on vlastně sdílí to, co bylo na redditu, kde týpek ukazuje, jaký je silný aim assist. To znamená, že on vůbec, uh, vy to nevidíte, Jo, ten ovláč je za mnou. Jo, vůbec nešá na pravý analog, kterým se zaměřuje. Šá na uh, analog a vlastně tam ukazují, jak aim assist je v uvozovkách broken. Jo. Takže dneska se zaměříme a pobavíme se o aim assistu. Je to takový hodně diskutovaný téma, core ve Warzone a nebo kolo komunitě. Takže kdybyste měli cokoliv říct tady tomu tématu, tak klidně můžete napsat do chatu. My se jdeme podívat, jak funguje aim assist bez pravé páčky. Jo? Takhle funguje chat, pokud jste to nevěděli, takhle funguje prostě aim assist. Uh, rotation aim assist. Aim assist. To znamená, že vy, když. Uh, si jakoby hejbete, tak vlastně tak vlastně tou levou páčkou, tou nezaměřovací páčkou, tu movementovou páčku, jak já říkám, tak vlastně ten aim assist funguje víc, proto je to jakoby rotation aim assist. Teď by mohl bys pak jít do multáku, abych to chtěl vyzkoušet, to. A pak se podíváme na spicy komentáře. Spicy komentáře. Hey, ale stejně to je psycho. Stejně to je psycho, chat. Vemte si, když pak je... ten týpek se nehejbe, nebo nehejbe, on nehejbe tou páčkou, on vůbec nezaměřuje, a děje se tohleto. Já tomu říkám žvíkačka, udělám i emotikon, tady do chatu. A je tady docela zajímavá, zajímavá, jedna věc, když si rozklikneme tenhle ten tweet, tak spousta lidí tady píše, já si to proklikám přes Jigara, v těch komentářích, protože se to objevuje hodně u mých videí, když hrou s kontrolerem, tak spousta lidí píše, co tady píše ten Tyler Kanada, že hraje na konzoli s kontrolerem, a nikdy mu ten aim assist nedělal to, co je v tom videu ukázaný že tomu nevěří, že ten aim assist takhle funguje. A to se mi stává často. Hej, Aris, takhle aim assist nefunguje, hraju na kontroleru, hraju na konzoli, hraju prostě na počítači a ten aim assist takhle nefunguje. Ale je to krásný GAT vysvětluje, to, co vám říkám i já, že ten aim assist vlastně, když si nastavíte na standard, což je normálně standardní, a tu křivku si dáte na dynamic a budeš používat levou páčku na strejfování, tak ten aim z toho to bude dělat, jo? A ten týpek, ten Tyler Kanada uh, vlastně píše, pravá páčka je od toho, aby to dělalo to, co to dělá na tom videu, jo? takže tomu jakoby nevěří. A JGAT vysvětluje vlastně, levá páčka se používá na aim assist kvůli tomu, že v Call of Duty Warzone a v Call of Duty Modern Warfare je rotation aim assist. Což znamená, tady týpek pak to vlastně řekl, že, že jo, že to chápe, že to je v pohodě. Vyzkoušíme si to s handcamem. Vy když hrajete na kontroleru, vždycky, říká jsem to i ve videu, pokud se to video neviděli, podívejte se na to video, tak vždycky používejte, když budete na někoho mířit a střílet, tak používejte, ono, já to, já to mám flipnutý, tohle je levá páčka. Tak používejte levou páčku, vždycky buďte v pohybu, protože ten aim assist pak funguje tak, jak jste mohli vidět ve videu. Taky docela dost lidí píše, hej, pokud ti vadí aim assist, tak si kup ovladač a taky hraj na ovladač, když je to tak snadný. Jo? Já si myslím, že to je strašně jako špatný mindset říct někomu, že hele kámo, ten aim assist je pravděpodobně moc silný. Co kdybyste ho trošku nerfnuli nebo jste ho změnili? A ty lidi, no kámo, tak taky si kup ovladač, by the way, kód Arisbug, minus 60 euro, pokud byste si chtěli koupit tenhle ten namodovaný krásný ovladač, na kterým se učím taky hrát. Vemte si, hrajete mouse and keyboard. Chcete se zlepšovat a vidíte borce, jak vám řeknou, třeba vidíte borce, který vás zabije, pomůže mu trošku aim assist. Spousta krát máme to všichni čet, jo? Nenahlašujte ho, pokud se nejste jistý, že to součíte. A on vám napíše, hej kámo, tak si, kup, tak si kup, ovladač a hraj taky, hrají taky na kontroleru a budeš mít taky jim asi, že je tak saný. Samozřejmě to není snadný. když si, že hrajete, máte nahráno třeba 5000 hodin na mouse and keyboard a není pro vás jednoduchý prostě vzít ovladač do ruky a jako naučit se na ovladači, jako že jste hráli 5000 hodin na jiný periferie, je to těžký. Trvá vám to nějaký, nějaký ten měsíc, než se, než se zlepšíte a jako doporučuju to každému, kdo neví, jak funguje aim si třeba pokud hrajete na Playstationu, pokud máte Playstation a hrajete primárně na počítači, vente si ten ovladač a vyzkoušete si to v customkách. Jo, je to, je to docela fakt zajímavý. Tak vlastně týpeček natočil na to video, na ten Reddit thread. Fred. That was talking about how rotational aim assist works in Warzone and Call of Duty, and I was really surprised because watching this video, it looked like nothing I'd ever experienced in a Call of Duty game before. So today I decided to try and test this for myself and I went into it with two main thoughts. The first one is that I'm already a little thinking to Tenhle ten týpek vlastně chtěl udělat tohleto video, protože tomu nevěřil, že to takhle opravdu funguje. Jo, to asi můžete udělat úplně všichni tenhle ten test, pokud máte koupený kolovitý Modern Warfare 2019. Jo, prostě týpek to viděl, řekl si, Hele, kámo, takhle ten aim assist nefunguje, já tomu nevěřím, já si myslím, že to je vystřižený z kontextu, že to je upravený, zeditovaný to video, aby to vyvolalo jakoby hádání se v komentářích a sdílení a tak dále a tak dále. Protože co si budeme říkat, když uděláte video na aim assist nebo něco, že to je OP, tak ty lidi si to sdílí a mluví o tom a hodně po tím se hádají a diskutují a je to docela zabavný čistý komentáře vždycky. Takže Borec prostě misoval šoty. říkal si takhle ten můj aim assist nefunguje, má možná něco špatně nastavený, jo, nevím jak to funguje. Spousta hráčů taky. Adis, ale já ten aim assist mám jako vypnutý. Nevypínejte si aim assist. Jo, mě to přijde jako nesmysl chat. Jakože když můžete ho využít v té hře, já jsou některý lidi, kteří prostě mi napíšou, hej Adis na tom obalači, začíná ti to jít, máš zapnutý aim assist. Jo, mám, jo, tak jdi do. Což prostě noob, máš za play assist. Každý profesionální kolo, ty hráč má za play assist a pravděpodobně hraje jako by na ovelači. Je strašně málo pro hráčů, kteří hrajou mouse and keyboard and you can see everything we tried to do every setting we changed i even had a controller camera set up there so you can see what inputs i'm <totipal> doing to je, to je docela docela zajímavý típek e vlastně zkoušel uh, měnit ty aim assisty, co vlastně dělají doporučuje se hrát vždycky standardní aim assist, protože vlastně ten standardní je ten rotation aim assist, který právě zabírá je nejsilnější a nejvíc taková ta žvýkačka, kterou jsme mohli vidět. So people, Ale musíte se, it musíte strafovat. And where... Je málo kdo umí ovládat, tak aby to dal bez aim assistu, yes. Jako jsou lidi, kteří si dávají třeba, youtubeři si dávají challenge, že by hrajou bez aim assistu a tak. Ono, tam třeba byl zajímavý komentář, že aim assist je dobrý pomocník pro víkendový hráče, prostě je do dobrý aim assist, ale pokud je někdo jako prohráč, má zaplay aim assist a hraje s aim assistem, tak to je kámo úplně, jo, stačí se podívat na pětu, co občas dává. A massive shout out to Darkness Soul who saw that I was doing this in stream and he hopped in to help me test just by running around and getting shot a lot. He was very patient. Yeah, boret, boret, mu vlastně pomáhal, a teď on out tady. Tady bude zkoušet různé <m�txtap> mechaniky toho aim First of all, let's get some terminology out of the way so we're all on the same page. There's two different types of aim assist at work. The first Jsou dva různé typy aim assistu, který fungují v Call of Duty. První vlastně ten aim assist, ten typ toho aim assistu je, že vlastně kolem toho vašeho nepřítele je taková neviditelná bublina, která vám vlastně zpomalí, zpomalí ten váš cross.

že to funguje tak, že když na něj míříte, tak vám to jenom zpomalí ten váš cross, abyste mohli trošku ladit ten recall a kam míříte, kam střídíte a tak dále a tak dále. The tak druhý typ je Rotation Aim Assist Chat, který všichni využíváme, to je ten standardní, který si můžeme nastavit, teď máme standardně nastavený. A, or you're a tohleto, tohleto, je ten nejvíc kontroverzní Aim Assist. Rotation Aim Assist, proč se tak jmenuje a proč, proč je tak kontroverzní, je to, že vy když vlastně se hejbete, Strafujete, tak vy vlastně musíte hejbat, hejbat tou páčkou levou, aby fungoval. Což je divný, jo? Já, já když lidem řeknu, musíte hejbat uh, páčkou, kterou chodíte, aby vám fungoval pořádně rotation aim assist, abyste ho využili, tak to pro lidi je divný, protože se míří, jako zaměřuje jako pravou páčkou

Aby ten rotation aim assist. Moving. so even if they're standing still and you're strafing past them you will turn a little bit to look at them interestingly it even works if you're mounted up so if you're mounted up and you don't need to be touching left stick when someone moves past you your aim will follow them a little bit not for very long but it does seem to follow them it definitely works vertically as well as horizontally, and I think because obviously a player hitbox is kind of rectangular, you know people are taller than. you going to get the, be the hitbox seems to be stronger vertically, and we'll get back to that later. But I think that's the reason for it that essentially you are aiming at their hitbox for longer if you're going up and down vertically than you are if you're going horizontally. It's much easier for them to break your aim horizontally. Different different so tests... Aimasyst je silný, různě silný pro různé zbraně. Hodně často se spekulovalo, nebo říkalo se, a to byla pravda, že třeba když jste hráli Modern Warfare Karku, tak na Modern Warfare Karce jste měli silnější Emasist. Já si myslím, že to prostě vážně potřebuje nerv. A chápu, proč Emasist existuje. Přeci jen na myši máš lepší reflexy, ale zároveň musíš predikovat i ty reflexy, se naučit. Ale aby Emasist fungoval vlastním životem a byl jako magnet, to už je moc. No já si myslím, že největší problém toho je, že ty když hraješ na myši, kámo, tak třeba já mám problém, když nevidím, jo, jsem v Gulagu, nebo teď jsem hrál Call of Duty Modern Warfare 2, který vyjdou tenhle ten rok za pár týdnů, první dva dny, když jsi střílel z té zbraně, tak si viděl hodně velký záblesk, tam byl takový kouř a neviděl si. A na myši si nedokázal predikovat, kde je ten nepřítel, jo, Musel, musíš prostě dělat ty mikro tou myší, aby se prostě trefil ten hitbox, kdežto když jsem zkoušel hrát na kontroleru, tak mi to hrozně jako pomáhalo, protože ty díky tomu víš, kam by ten nepřítel jde. Prostě ti to pomáhá a můžeš na něj líp jako zamířit, což je jako fajn a i má je nejsilnější prostě na blízko. Když někoho pušeš na blízko s myší a máš primárně jako menší sensku, tak opravdu Uh, je, to, je to docela jako náročný jako střílet a je, je, to, je to prostě těžší, nebo aspoň pro mě to je těžší. Jo, taky spousta lidí říká, že i masisty silnej pouze na blízko, že na dálku, neexistuje. Několikrát na vlastní, na vlastní oči jsme, jste se mohli přesvědčit na mém streamu, že co jsem dal jako týpkům, s STGčkem, jako a byli ode mě jako 100 metrů, tak jako pomohlo mi to, funguje to pořád. Podle mě je to vyvážené, nebo kontroler hráč nemá tak rychlý movement a měl by problém proti mouse and keyboard, který je overal rychlejší movement. To, to s tebou nesouhlasím, protože já osobně si uvědomuju, když teď každý den se snažím trénovat na ovladači, že na ovladači můžeš mít daleko lepší movement, než na mouse and keyboard. Na ovladači máš prostě daleko lepší možnosti mít lepší movement. Protože máš páčku, můžeš chodit doleva, můžeš měnit rychle pohyby. Ty vole, já když SVAD, tak občas, když chci jít dopředu a doleva, tak musím držet Ačko, Včko a občas musíš hodit to Sko, aby si třeba, když máš automatický taktický sprint, aby se mohl vystřelit nebo hipfireovat. Občas chceš dát fade away bunny hop a to se na ovladači dělá daleko líp. Na ovladači můžeš mít, pokud se na něm naučíš, daleko lepší movement než na mouse and keyboard. Daleko lepší. Co je problém u ovladače, že musíš mít dobrý centrování. Pokud koukáš, do země a hraješ s míší a klávesnicí a koukáš do země, tak můžeš někomu fliknout tu hlavu. Jo, můžeš mu ji někomu fliknout a rychle zamířit na něj pokud máš dobrou svalo, svalou paměť. Na ovládči potřebuješ mít dobrý centrování. Musíš mít crosshair tam a předpovídá, kde může být nepřítel. Ale na ovládči můžeš mít daleko lepší movement. Koukněte, jaký movement má Joe. Máš tlačítka blíž, velká senska tě otočí taky o dost rychleji, můžeš se otáčet non což u myši ti dojde podložka a tak dále. Přesně tak. Movement, movement, you movement můžeš mít skvělý, skvělý, skvělý gámo. So does seem to make a difference now on to the different situations Takže where it seems quite strong obviously that's not something that you're going to need help with too much shooting someone who's stationary but definitely if you're moving say someone was hiding in a bush or something and you move past them then 100% the aim assist would probably help you like if I said you back we said that the aim assist, vlastně assist vlastně can a ty projedeš krosem přes to křoví, tak ti aim může pomoct, že ví, že v tom křoví někdo je. Protože jako ten aim zabere. Nefunguje to vždycky. Jsou taky místa na kaldeře, kde ten aim třeba nefunguje. Třeba jste zabarelama, chcete střídat a ten aim jako vypne. Nebo máte tam jako ohradu. Ten týpek běží za tu ohradu a ten aim nemusí fungovat. Jsou spoty na kaldeře, kde ten aim vůbec nefunguje. Interestingly, this whole idea of the giving away when someone's in cover I couldn't really get that to replicate in Modern Warfare 2019. I've definitely experienced this in Warzone, so it must be different types of cover. But in this game, when someone was behind a door or they were behind a wall, I wouldn't get any aim assist until they were visible. So if they, or aim assist funguje they sprinted out from behind cover it would start moving as soon as i could see them as soon as they left cover but if they were moving around behind a wall before i could see them it didn't work at all now when somebody was running around horizontally in front of me the aim assist definitely did something like it was definitely moving my aim vlastně říká, že ten aim assist dělá to, že mu to pomáhá s mířením, že, že ho to otáčí, ale že to nemíří místo něj, že to nefunguje tak, že to míří místo tebe, ale že ti to jako pomáhá. being a nablízko, aim assist. you'd have to aim a little bit and weirdly sometimes it actually messed up your aim a little bit because you'd kind of overcompensate you'd be moving one direction and the aim assist would be moving in one direction which would mean that you'd shoot a little bit too far off to one side or the other so when someone's running horizontally in front of you it definitely is trying to help Jo, uvádí ty věci na spravou míru, není to aimbot, ten aim se ti pomáhá, samozřejmě nemíří to místo tebe, musíš tomu pomoct i ty, on ti pomáhá, ale pak když už si zvykneš na ty zbraně, tak ta tu pomoc uvítáš a můžeš mít neskutečný aim, úplně

And when I played with aim assist Yo, I check than the situations I found it helped me were just like this where the enemy was running right to left or left to right in front of me and the aim assist would help me keep tracking that, would help me keep on so as long as I didn't accidentally overcompensate that would help me get kills it wasn't as dramatic as i'd thought i think the first time i did it i got 33 kills with aim assist on and 27 kills with aim assist off which considering that's a big difference to the controller that's like giving jasně borec jo, měl třeba o 5 kilů víc když měl zapnutý aim assist ale pořád jako hraje hraje jako proti botům jo pokud by hrál ve warzone tak by to bylo těžší ty boti se nechovají jako hráči ve warzone boti jsou fajn a je fajn si dát takový warm up kde se zahřeš, kde se jako procvičíš, kde můžeš jako trekovat, naučit se recall, můžeš switchovat z jednoho cíle na druhej, ale jako zapneš pak Warzone a týpci tam slide cancelujou, bany hopujou a kámo, jo, bez toho aim assistu by to bylo asi daleko horší hrát, jo. Tam by asi ty výsledky byly trošku jiný. Když by měl zapnutý aim assist a vypnutý aim assist. Bavíme se o jakýmkoliv gamepadu. Baví... Teď ten aim assist je úplně stejný na jakýmkoliv ovladači. Ovladač teď úplně vypuste z lavičat. Je to úplně jedno, jaké máte ovladač. Je úplně jedno, jestli hrajete na PlayStationu nebo je hrajete na počítači. Ten aim assist funguje pořád stejně. Aim assist není silnější na počítači, nebo není slabší na konzoli, nebo silnější na konzoli. Je to stejný čet. Bavíme se o tom aim assistu, který je přímo v té hře. Vidíte? Teď jste mohli vidět, on vůbec ne nehýbal levou páčku. Vůbec nechodil a ten Aimasis tam udělal skoro vůbec nic. Takže teď vám vysvětluji, že musíte aspoň malinko hejbat tu levou páčku. Ještě by mě zajímalo, jestli když podrží L3, jestli to bude fungovat. To můžeme zkoušet

Now again, this isn't a very likely situation to happen where you're standing just behind someone, they're climbing up a box. Vůbec. And you wouldn't be able to shoot them anyway, but the aim assist did make it easier in that specific situation. I also thought it was interesting that if they were moving horizontally across my vision, but climbing up on boxes, you could really see that vertical movement in the aim assist. It's much more pronounced, much more exaggerated than it was with the Horizontal. And again, I think that's because of the shape of a hitbox. Because the hitbox is rectangular, there's kind of more time that your crosshair is on them. So it will follow them. You'll end up like starting off aiming at their chest and you'll end up aiming at their feet if they're climbing up. But it definitely does feel like it's tracking them more that way. The most spectacular way aim assist helps, and the time that it really did surprise me how strong it was, was when someone in front of someone's jumping in front of you, and you're already sort of lined up with them in terms of the horizontal axis, and you're already at kind of a 45 degree angle from the ground, so you're looking up, and they drop down you. It will track them to the point Víte, where zase shooting them in the head when they land right in front of you. And that is the time when I've seen some videos of this, and it looks absolutely crazy and it feels crazy. Again, I think there's a lot going on here with the hitbox being rectangular, so it's taking up that part of your screen for much. To much to longer. To um, and obviously, as your aim slowly starts missing them, the aim Ale zase otázka, kolikrát se vám tohle stane ve Warzone. Ale jako pomůže to, no. Teď to bylo hezky vidět, že zase týpek hýbal jenom trošku levou páčkou a. Levou páčkou a... Proti plachtíkům pomáhá jim asi dost. Ale já vždycky, když hraju na kontroleru, tak se střelit plachtíka je snaší na kontroleru než na myši, to stoprocentně. Jako celkově na kontroleru se mi líbí, hrajou zbraně, které mají Iron Sight. Na myši ne, protože já na myši nemůžu moc trackovat, přes ten Iron Sight, vidíte? Já moc, já, moc, já moc, jako nevidím. Když hraju na kontroleru, tak s tím jako nemám takový problém, proto třeba když točím loadout, tak říkám, ale pokud hrajete na ovladači, tak si místo GI Mini Reflex můžete dát jako jiný attachment, třeba Slide of Hand nebo něco jiného, co vám vyhovuje. Jde to vidět krásně u Irona. Iron je jeden z nejlepších hráčů Warzone, hraje mouse and keyboard, je to skvělý sniper a podívejte se, že na skoro každý zbraní i na CX9, kterou má postavenou cash snipě, tak hraje optiku GI Mini Reflex. A kill on them. It's quite a niche situation though, and this is kind of where I get to my conclusions about aim assist. In all of the testing I did, it felt like you had to engineer situations for it to be useful. It wasn't the sort of thing where if a player was playing normally, That you would end up being able to make use of aim assist to do the work for you. You would always have to be aiming because you can't rely on aim assist, and then very occasionally, aim assist will do something weird in a lot of situations the aim assist didn't make it that much easier to shoot them like it was still very easy to miss if you weren't focusing you could still miss very easily the one time i found it super useful was when darkness soul was jumping between two containers when i tried that without aim assist it was very hard to keep the crosshair <laughs> right on them when i had aim assist <laughs> on, that made it was way easier and i think that's a combination and then let me in the comments. Come on, of my aim slowing down, thanks to the normal version of aim assist, and that bit of rotational aim assist just making it much easier to keep up with horizontal and vertical movement. So, in summary, is aim assist overpowered, especially rotational aim assist? Jo, Borec vlastně došel k závěru, že mu nepřijde, že ten imassist je OP, to znamená, že je extrémně silný. Já nevím, čet. Já proč jsem začal hrát na kontroleru? Bylo to, že proč každý dobrý nebo lepší hráč, tak většina. 80%, 90% těch hráčů, proč hrajou na kontroleru? A lidi psali, je to kvůli tomu? Protože jsou zvyklí, protože přešli z konzole. A si říkám, ale i kdyby přešli z konzole a byli zvyklí na ovladač a pak by to bylo lepší na mouse and keyboard, tak proč by jako nesvičili, když se tím vydělávají peníze když to mají stovky tisíc dolarů? To nedává smysl, chat. Já si myslím, že prostě pokud investujete čas do toho se naučit na kontroleru, tak si myslím, že tu hru si užijete prostě víc. Call of Duty teďkon, bavím se o hře Call of Duty. A jsem o tom přesvědčený. You do have to aim. There's some very, very particular situations where you can show it looking absolutely crazy. But in a normal game, it's not the sort of thing that's going to make up for someone who has better aim. I know people talk about this reducing the skill gap on controller, and I definitely think it does. It will help bad players to be a little bit better, but if you're a good controller player, you're good at aim and controller. You're still going to be miles better than anyone else on controller. A to jo, týpek vlastně řekl, že pokud budeš hodně dobrý na kontroleru, tak budeš, uh, budeš o hodně lepší než ostatní hráči. To je, tady jde, to je přesně ono. Jo, to, to, je přesně ono. Předpokládám, že to je konec jako videa, že tady už jako říká nějaký svoje, nějaký svoje moudra. Já vždycky, když jsem se bavil o kontroleru a říkal jsem, že ten aim je jako silný a tak, tak mi spousta hráčů, spousta diváků tady v chatu psalo, že jako na kontroleru je to těžší. A je to pravda. Pokud na tom kontroleru neumíte, a nezlepšujete se, je to o hodně těžší, než asi možná na mouse and keyboard, ale pokud to grandíte a budete dobrý hráč na kontroleru, naučíte se s tím kontrolerem prostě s ním hrát a budete fakt, fakt dobří, tak budete o mnohem lepší, budete na vyšším levelu než jako běžný hráč, nebo než víc hráčů, který hrajou na kontroleru, to jako je pravda, s tím souhlasím, myslím si, že když byste investovali tisíc hodin do hraní Warzone nebo Call of Duty na kontroleru a tisíc hodin hraní na mouse and keyboard, tak si myslím, že na tom kontroleru se vám bude hrát líp a budete lepší hráči. Stoprocentně budete lepší hráči, myslím si to. Jsem o tom přesvědčený, chat. Pokud hrajete na kontroleru a neudržíte recall a nemáte movement, tak vám aim assist nepomůže. Ale pokud hrajete na kontroleru, máte dobrý movement, udržíte recall zbraně a máte trošku game sense, tak vám aim assist pomůže. Hodně vám pomůže. Zkoušel si to se základním gamepadu bez páček, jo, zkoušel. Bez, bez tady toho se nedá hráčet, bez těch spodních pádel. Jako dá si bumper Jumple, tactical flip a ty vole, to by mi upadly ruce. Tohle je daleko příjemnější. Čete, já vám ukážu, jaký mám nastavení. Co dělá ten aim s nejsilnější, jo? Pokud dáte na kontroleru. Aim response curve type, dynamic si určitě nastavte, na to se naučte. To je spíš o preferencích, ale dělá to hlavně tenhle, tenhle ten standardní aim assist. Sledujte, jo? Tady tou páčkou zaměřuju čet. A touhle páčkou chodím. Sledujte, jak funguje ten aim assist. Vidíte? Rotation aim assist. Vidíte to? Zkus mi běhat předtím. Musím se pohybovat. Pokud se nepohybu, vidíte, nefunguje. A to dělá spousta lidí. Čupí a říkají, kámo, takhle mi aim assist nefunguje. Ale vy musíte se pohybovat. I trošku tou páčkou. Vidíte, co to dělá? Je to, to je psycho, kámo. Za mě to je fakt silný. Protože když pak někoho fajtíte, tak vám to strašně pomáhá v trekování. Můžeš Teď on mi projde normálně, já se nebudu dotýkat do volače. Jo, nic to neudělá. Jo, můžeš na zpátek. A teď levou páčkou půjdu do zdi. Půjdu doprava, do té zdi. Můžeš. A to je za mě problém jako aim assistu. Jo, že prostě vemte si, že prostě vy čupíte, třeba. Vůbec jako nechodíte, vy nejste v pohybu. Vy nejste v pohybu, jo. Já vůbec ne nešám na tu páčku. Já jdu do zdi. A pro, projdi, mi znova, Péťo, jdi doprava. A teď jdu do zdi, projdi mi. To je, to je nesmysl, gámo. Tohle, to je za mě nesmysl. Zkusím to ještě zmáčknout. Mačka tu páčku, jakože jí zmáčknu L3, můžeš? Nefunguje. Jo, musíte být, musíte v pohybu. Jakmile jste v pohybu, tak funguje, tak se se ten aim assist. A z, zkus, Péťo, projít. Funguje, jo. Vždycky, když se prostě pohybujete, ať už ležíte nebo kraučujete, tak ten aim assist funguje. Vemte si, že na ovlači, tím, že můžete se otáčet od... kolem svojí osy, tak můžete udělat spoustu věcí. Jo, já můžu tady u takhle trekovat, můžu se otáčet kolem něho. Jo, furt, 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 furt. furt. Mám nekonečný pohyb. Nekonečný pohyb mám. Jo. A pomáhá mi ten aim assist, když ho umím využívat, když furt, když furt chodím. Jo, furt mi to pomáhá. Ale pokud cvičnu na mouse and keyboard, Mouse and keyboard. Tak největší problém, který já mám, protože pokud chcete mít precizní aim, tak na mouse and keyboard byste měli mít jako menší sensku. Tak tady mi končí podložka, chat. Takže já musím dělat tohle. A to je nekonzistentní. Jo, to je nesmysl. Já prostě mám problém. Jo, takhle když trekuju péťu, tak koukněte. Já chodím a nic to nedělá samozřejmě, jo. Nic to nedělá. Jo, nic to nedělá. Takže já bych trkoval Péťu, tak sledujte, co musím dělat. Vidíte, jak špatně ho trku oproti tomu, když jsem hrál na kontroleru? Je to prostě... Je to prostě jako píný, no. Já střílím plachtíka, já střílím plachtíka, už mám ještě někde tady a tady mi končí podložka už nemůžu. Když to na kontroleru, já se můžu otočit i kolem svojí osy. Úplně jednoduše. Jo? Já můžu... Nemůžu udělat tohleto. Mně končí podložka tady. To je jeden problém. A další věc, kterou bych chtěl vyzkoušet, já to skvěle vyzkouším na PlayStation, jestli to dělá úplně to stejný, jo? Jediný, v čem je velká výhoda, je flikování. Yes. Tady píše, Dušan všechno má něco, svoje plus a minus. Yes, ale musí to být vyrovnaný. No. A... já nevím, četno. Jediný, jediný plus na klávesnici mi přijde jako flikování, sniping. A 90% ve hře snipíš, anebo pušuješ a fajtíš na close. Chápeš, asi víc fajtíš na close, než snajpíš. Takže takový všechno má svoje pro a proti, je sice pravda, ale jako záleží, no. Tak jo, chat, já jsem aktualizoval PlayStation a vyzkoušíme to teď stejné, jestli to funguje na PlayStationu, to, co funguje na konzoli. Takže zase mám levou páčku, jo, vidíte, rotation aim assist, funguje to pořád, pořád stejně, jenom mám trošku menší FOV, jo. Tak zase jdu do písku, můžeš? Jo, a to, a to, čet, to jenom připomínám, že já jdu doprava, já jdu do těch písků a sledujte, co to udělá. Jo. Vyskoč mě. No. Jako samozřejmě tam jde vidět, jak má malý FOVčko a Péťa je jako rychlej, tak, tak mi můžeš jako zlomit easy jako tu kameru, no. no ale, ale, jako funguje to úplně stejně jako v Modern Warfare v tom, v tom meči. Vidíte, že jediný, co stačí se nastavit, je vlastně Dynamic křivka, standardní aim assist a choďte. Jo, choďte, aby ten aim fungoval. Jo jinak fungovat nebude. Tak je, oborci, to byl rozdíl mezi ovladačem, mouse and keyboard, když tak YouTube borci, napište mi dolů do komentářů, co si o to myslíte vy, jestli využíváte správně i e masis, nebo jste to nevěděli, že ten e masis takhle funguje, každopádně to vyzkoušejte, pokud to dajete na kontroleru, dejte mi vědět dolů do komentářů, Nehádějte se, Vím, že je to jaký kontroverzní téma, nebudem kvůli tomu rozvracet komunitu, jsme jedna komunita, Uh, nemůžu, nemůže za to ta komunita, nemůže za to, kdo si vybere, na čem bude hrát, můžu za to vývojáři, že si něco udělá. Já si myslím, že bych to trošku jako poladil, anebo vlastně ne, já se nauču na ovladači a vy můžete taky. No tady z u aim controllers, pokud byste nevěděli, jak vybrat kontroler, potřebovali byste pomoc s výběrem, nebo nevíte, jak si ho postavit, tak mám na to video, vpravo nahoře vyjde karta a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.